Hezký dobrý den, vítejte při sledování televize Barrandov a také soutěžního pořadu Česká tajenka, který právě začíná. Pojďme se do toho pustit, představím vám naše dnešní soutěžící. Marušku, to už znáte z minulého pokračování, jako vítězka se dostala znovu do dalšího dílu. České tajenky, dobrý den. Dobrý den. Rád bych přivítal také Zinu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste pro mě zatím nepopsaný list papíru, tak se nám tak trošku představte a prezentujte. Přijela jsem k vám z Dobelic od Moravského Krumlova. Jsem vdaná, mám 4 děti. 4 děti? 2 vnoučky a další na cestě. No babičku bych do vás neřekl tedy. Chodíte do práce ještě? Jsem nezaměstnaná, ale starám se o manželovi rodiče, co se týče obědu nebo jídla. Jak to vypadá u vás ohledně koníčku? Máte čas? No, moc ho nemám, ale když už zbyde chvilička, tak ráda šiju, hlavně patchwork. Potom Poučte mě, prosím vás, patchwork. Jak se šije patchwork? To jsou malé kousičky různých látek, které se sešívají dohromady a vytváří se z toho různé obrazce a dělají se deky, přikrývky, zavinovačky, přehozy přes postel, polštáře a tak dále. Já jsem viděl takovou deku obrovskou z mnoha kousků a vypadá to velmi pěkně, velmi zajímavě. Kolik jste už takových kousků vytvořila? No určitě hodně. Já se s tím zabývám asi 4 roky, takže bych to ani možná nespočítala. Tak já doufám, že dneska budete hezky vyšívat jedno písmenko za druhým, abyste se dostala k tajence, k té velké dece, která přikrývá tohle naše hádání. Ať se vám daří. Ještě jednou hezký dobrý den. Tak se pojďte připomenout. Dobře, tak já jsem Marie, mám doma manžela a 10měsíčního syna Míšu. Ráda vařím, ráda cestuji, taky občas něco organizuju. A co organizujete? Různé akce pro své přátele. Jaké akce? Setkání nějaká. Jak party třeba? Ne, diskotéky? To je většinou právě třeba kolem korálku, nebo když jsme měli setkání přátel kolem matematiky a fyziky z matfizu, tak takhle, aby se lidi sešli a mohli si popovídat, užít něco, co je společně baví. Vy jste zmínila ty korálky, je to něco jako, když se dřív dralo peří? Já si myslím, že je to úžasný prostředek k tomu, aby se člověk zkrátil dlouhou chvíli, ale zároveň, aby si efektivně odpočinul. Může dělat něco rukama, může vypnout úplně hlavu, zrelaxovat a zároveň si udělat něco pěkného sobě nebo svým nejbližším, kterým chce udělat tu radost. Ale hlavně se mi zdá, že lidé dnes spolu přestávají komunikovat, přestávají mluvit. Tak? Píšou si SMSky, posílají si e-maily, ale ta komunikace se vytrácí. Je dobře, že díky tomuto setkávání, které vy organizujete, si dokáží lidé ještě říct něco do očí a to je skvělé. Ať se vám daří v dnešní České tajence. Děkuji. Vítejte. Vítám také vás, televizní diváky, no a před námi je první zadání a bude to pranostika. Pranostika na březen a začínáte vy, tak se do toho pojďte, prosím, pustit. Začínáme. Dobře, tak N jako Nataša, S jako Simona, T jako Tonda, L jako Lukáš, A jako Alena, E jako Eva, I jako Indie, O jako Olina, J jako Jana, Š jako Štěpán, K jako Karel. Můžete vizinu. H jako Hatě. P jako Praha, D jako Děčín. 300 bodů, ještě potřebujete souhlásku. Přesněji 2. Hádáme pranostiku na březen. L jako... Ne, to tam už je. Ještě, že jste se opravila. R jako Rimburg. 350. Ještě jednu souhlásku. Poprosím o písmeno. V jako Vašek. Je tam. Můžete i samohlásky. Ale kam dál? Březnová pranostika se nám nabízí. Ještě ne v celé své kráse. U jako Ujezd. Správně. Y jako Y. Chtěla bych hádat. Máme tady hádání.
A co mi na to? Já to zkusím. Vy to zkusíte také, dobře. Březnová pranostika. Druhdy ještě v březnu Hale se na nos posadí. Výborně. Tady vidím kývání periferně. Je to tak. Marie kýve, tak se do toho pojďme pustit. Najdeme si další březnovou pranostiku. Tedy, tentokrát je začínáte vy a můžete. A jako Adamov, E jako Eš, I jako Ivančice, O jako Opava. Nebo Ostrava. V jako Vašek. T jako Tábor. K jako Karlov. J jako Jevaný. S jako Slavkov. M jako Moravany. Ne, bohužel ne. Tam autobus dojel a skončil. B jako Barbora. H jako Hana. N jako Norbert. P jako Pavel. Ř jako Řeřicha. Já bych chtěla hádat. Máme tady hádání, Zina by ráda. Vy jste ovšem na tahu. Tak kdo se do toho pustí? Hádáme březnovou pranostiku. Zkusíte to vy, ano nebo ne? Ne, nechám to soupeřce. Necháte to soupeřce, dobře. Zino, je to na vás. Březnový sníh za orati jest jako když pohnojí. Výborně, ano, ano. Čím jste si nebyla jistá? Tím za orati. Tím za orati. Teď už to víme společně i vy všichni u televizních obrazovek. Jedeme dál, pokračujeme. Nabízíme třetí březnovou pranostiku, tentokrát je pro vás. N jako Norbert. S jako Simona. Zina. A jako Adamov. E jako Eš. O jako Opava. I jako Ivančice. V jako Vašek. D jako Děčín. B jako Brno. R jako Rimburg. Eš jako Říp. Z jako Zina. Třicet vteřin do konce prvního kola. Co dál? T jako Tábor. Bohužel. K jako Karel. Mm-hmm. V jako, už tam je, tak... Dobře. U jako Uršula. Ano. Pět vteřin. Já bych chtěla hádat. Vy chcete hádat. Zazněl gong. Ano. Ještě jste to stihla. Tak to pojďme dát. Mokrý... Počkejte. Vy musíte souhlasit. Aha. Já bych si to vzala. Vy si to vezmete? Dobře, jdeme do toho. Teď jsem napověděla. Pojďte. Mokrý březen od... No, tomu byl šerovníku nenávidím, to ne. Špatně. Ne. Neuhádnutí ne. Tajenky. Děláte mi to komplikované. Mm. Velmi komplikované, velmi složité. Vy jste chtěla dohádat. Vy jste byla původcem, tak jak to uděláme no. s tou poslední pranostikou? Tam jsme na nule, bohužel. Mm. A došel čas. Takže už to nedohádáme, musím vám to říct já. Mokrý březen od rolníků nenáviděn. Mm. Jaká škoda. Velká škoda. Vy jste se do toho pustila úplně bravurně, 5100 bodů. Maruška ta trošku zariskovala, vy jste tak. Viděla to jasné, tu jasnou vidinu toho bodu a nezadařilo se to. Určitě. A navíc se mi hrozně moc líbí, jak hádáte vy podle jmen křestních a vy podle měst. Vy tady máte zeměpis. Řekněte mi, vy říkáte vždycky E jako Eš, co to je? Kde to je? To je v Čechách. Eš je v Čechách? Ano. Není to Aš? Ne. Eš, kde to je? Nevím. Já si tam asi zajedu v příštím týdnu. Dobře, vítězku prvního kola máme paní Zina, 5100 bodů. Marie, díky risku. Ztratila body, je to škoda. Je.
No, nevadí. Je to hra, navíc máme před sebou ještě dvě soutěžní kola. Tak já vám jdu nabízet tři ceny. Ceny věnoval výhrostroj.cz. Nabízím vám poukázku v hodnotě 2000 korun do internetového obchodu Americká kosmetika, který nabízí produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. Historie značky ale sahá až do konce minulého století. Produkty Paula's Choice jsou 100% bez přidaných barviv a parfémů, tedy vhodné i pro alergiky. První poukázka a první cena. Dále nabízím nůž a stojan. Dobrého kuchaře nedělá pěkná zástěra ani slušivá čepice, ale dobrý a kvalitní nůž. Zkusit můžete designové nože Dellinger z pravé damašské oceli, které se vyznačují dlouhotrvající ostrostí. Jejich čepel tvoří celkem 67 vrstev oceli a jsou proto velmi pevné a odolné. Nože mají ergonomickou rukojeť a jsou dokonale vyvážené. K nožům je také dodáván magnetický stojan z akátového dřeva. A do třetice vám nabídnu vyžínač, tedy strunovou sekačku. V internetovém obchodě okolo zahrady naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Je to firma s 10letou tradicí, nabízí od drobného zboží jako zahradní nůžky, sekyry, kladívka, přes elektro a akunářadí, zahradní techniku, travní sekačky, vyžínače až po čerpadla, kompresory, tlakové myčky a zahradní traktory. Rozvoz zboží po celé České republice je pro internetový obchod okolo zahrady samozřejmostí. Ceny věnoval Výhrostroj, tedy poukázka za 2000, nůž a stojan, anebo strunová sekačka. Co nejradši byste ráda? Něco. Já myslím, že je to úplně jedno. Je to jedno, hlavně když to cinkne. Pět polí, dvakrát nic, pozor, trefte se dobře. Takže zkusím trojku. A vy jste trefila zrovna to nic, tak to jste si teď rovny, protože vy jste na nic skočila díky tomu risku. A tady to je. No, víte co? Pojďme se podívat do druhého kole, tam se rozhodne, co se bude dít dál. Právě teď startuje druhé soutěžní kolo a vy, kteří sledujete televizi Barrandov, tak se jistě těšíte na další pokračování České tajenky. Ano, my vám ho nabídneme s našimi soutěžícími, s Maruškou a se Zinou. Zadání je naprosto skvostné. Jiří Voskovec a jeho moudré věty, moudrá slova, která pronesl. Začínáte vy, můžeme. V jako Václav, S jako Slavkov. Slavkov teď zklamal. Můžete vy. N jako Nataša, T jako Tomáš. Také ne. K jako Krumlov, L jako Liberec. 300 bodů. Ještě souhlásky. M jako Moravany. Ještě souhlásku. R jako Rimburg. Rimburg tam je. A jako Adamov. E jako Eš. Eš. I jako Ivančice. O jako Opava. Eš jako Říp. Č jako Čejč. P jako Praha. U jako Újezd. Citát Jiřího Voskovce. J jako Jičín. Další písmeno, prosím. Z jako Znojmo. To vám hodně pomůže. D jako Děčín. Chtěla bych hádat. Máme tady hádání. Co vy na to? Jedná se o důležité strategické rozhodnutí. Jestli budete hádat vy, nebo necháte Marii? Nechám hádat. Dobře, můžete hádat vy, je to vaše. Co tedy řekl pan Jiří Voskovec? Uzdravuje-li Bůh zdarma, proč by lékař neléčil draho? Výborně, hory jsou vaše, je to tam. Zase to je dramatické a napínavé. Pokračujeme dál, další zadání, opět citát Jiřího Voskovce. Začínáte vy. N jako Nataša. Nezačala jste dobře. Můžete vy, Zino. A jako Adamov. E jako Eš. I jako Ivančice. O jako Opava. T jako Tábor. R jako Rimburg.
S jako Slavkov. M jako Moravany. U jako Újezd. K jako Kyjov. J jako Jičín. V jako Vyškov. P jako Praha. D jako Děčín. C jako Citonice. H jako Hejč. Ž jako Žilina. Y jako Y. Z jako Znojmo. Mm-hmm. L jako Litomyšl. Je to tam, pak mi řeknete, kde jsou Citonice? Pravda je ovoce, které se musí trhat, až když zcela uzraje. Další citát Jiřího Voskovce a můžeme pokračovat dál. Minuta 10 do konce, jste na tahu. A jako Adamov. E jako Eš. I jako Ivančice. Tak. Můžete. N jako Nataša. Vy máte smůlu. O jako Opava. U jako Újezd. L jako Litomyšl. T jako Tábor. S jako Slavkov. V jako Vyškov. Č jako Čelákovice. K jako Karlov. Šestnáct vteřin dokonce. P jako Praha. R jako Rimburg. N jako... Ne. B jako Brno. Y jako Y. Co, já bych chtěla hádat. Vy chcete hádat. Proč mi to, dámy, děláte, že vždycky do gongu chcete hádat? Dobře, ale stihla jste to říci. Budete hádat teda vy? A nebo to necháte tady? Marii. Vždycky do gongu, už je to podruhé. Pak mi řeknete ty citonice. Tak tedy, jak zní tento citát Jiřího Voskovce? A vám se to minule nevymstilo, to hádání, v poslední vteřině? Já to zkusím. Vy to zkusíte, dobře. No, možná jestli to nebyl taktický, tak jdeme na to. Člověk vymyslel řeč proto, aby se mu vešel do hlavy celý svět. Je to tak. Bravurně. A díky tomu vaše soupeřka získala ještě body navíc. Prosím vás, už v dalším kole ne do závěrečného ano. gongu, ale i to se stane, pochopitelně. Vy jste bojovala a měla jste pekelnou smůlu. Třikrát snad jste zvolila špatné písmeno. No, prostě ty Nka tam teď nebyly. Teď to štěstíčko chybělo. To nevadí, a vy, jak jste studovala ten matfis, tak vy na to jdete matematicky, že jo, ještě navíc. Ne, tak prostě tak jak to cítím. Prostě to zkouším tak, jak by to mohlo být, a prostě to není. Teď to nevyšlo. Smůla. 13 bodů. Zino, kde jsou ty citonice? To je kousek od nás. Já vím, jste Slavkov, Brno. Moravský Krumlov, tam jste, mezi Znojmem, asi 20 kilometrů. Já si to město představím vždycky na té mapě. Já říkám, Citonice, kde to může být? A asi půl minuty jsem o tom přemýšlel. Ale to je taková dědina spíš. No, to jsem si představil, že to je dědina, ale neviděl jsem vůbec kde. 8600 bodů, skvělý výkon, gratuluji. No a já vám teď budu nabízet ceny. Jsou to všechny tři ceny, protože vy už máte sebou jedno nic a proto vám nabídnu ceny, které věnoval vyhrodstroj.cz, který je i na facebookových stránkách, tedy z internetového obchodu Americká kosmetika nabízím produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. Ovšem historie značky sahá do konce minulého století. Nabízím poukaz v hodnotě 2000 korun. Dále nabízím nůž a stojan. Jedná se o kvalitní nůž, se kterým půjde práce každému kuchaři od ruky skoro sama. Zkusit můžete designové nože značky Dellinger z pravé damašské oceli, které se vyznačují dlouhotrvající ostrostí. No a do třetice vám nabízím strunovou sekačku, tedy vyžínač, z internetového obchodu okolo zahrady, kde naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Trefte se, prosím, a ať tam nerezonuje to nic. Zino. Takže zkusím čtyřku. Čtyřka.
Máte vyžínač, tedy strunovou sekačku. Moc vám gratuluji a já si myslím, že bychom se mohli společně podívat do třetího soutěžního kola, kde se rozhodne, kdo postoupí do směnárny. No a taky se dozvíme, jestli Marie konečně přestane mít tu smůlu, jestli se vám už přestane lepit na paty. Dívejte se i dál na Českou tajenku. Vstupujeme do závěrečné soutěžní části dnešní České tajenky. No a teď se rozhodne, která z vás, milé dámy, postoupí do závěrečné směnárny. Maruška bojovala 1300 bodů. Šance pořád ještě je. Ale je ta šance neustále a navíc naděje umírá jako poslední. Tak. Zina 13700 bodů. Excelentní výkon na to, že jste poprvé v České tajence. Vy se asi díváte pravidelně. Dívám se pravidelně a je to hodně luštím křížovky. Hodně luštíte, přemýšlíte u toho a to je správné. Taktika je na místě, pojďme do toho. Murphyho zákony, láska, vztahy, sex. To je to, co nás teď čeká. Tak tedy můžete se do toho pustit jako první. Mm-hmm. Takže S jako Simona. T jako Tomáš. N jako Nataša. Zase to Enko. Zase ne. Zase ne, do třetice ne. Prosím, můžete. L jako Litomyšl. K jako Karlov. A jako Alena. E jako Eš. R jako Rimburg. J jako Jičín. D jako Děčín, O jako Opava. Očko osmkrát, to byl skvělý tah. I jako Ivančice. Žet jako Žilina. Já bych chtěl hádat. Jako... Máme tady hádání, ještě před tím vaším písmenem. Musíte říct, jestli to necháte Marii, nebo jestli budete hádat vy. Nechám to Marii. Dobře, tak Maruško, pojďte do toho. Murphyho zákony. Láska, vztahy, sex. Krása jde do hloubky pokožky, ošklivost jde až do kosti. Dobře, je to tak. Gratuluji. Bojujeme o každý bod, tak to má být správné, to schvaluji. Další zadání, které nás teď čeká. Murphyho zákony. Žena nikdy nezapomene na muže, kterého mohla mít. Zino. A jako Adamov. E jako Eš. I jako Ivančice, O jako Opava, T jako Tábor, M jako Moravany, U jako Újezd, Ž jako Žilina. Já bych chtěla hádat. Už tak rychle? Dobře, můžete, ale nemusíte si říct, jestli necháte hádat soupeřku. Na můj vkus příliš brzy, ale jako proti gustu. Tak co vy na to? Budete riskovat? Nechám. Necháte hádat soupeřku? Dobře, bojujete, to se mi líbí. Tak Maruško, pojďte do toho. Murphyho zákony, žena nikdy nezapomene na muže, kterého mohla mít. Muž nikdy nezapomene na ženu, kterou mít nemohl. Fantasticky. Dobře, teď se daří, teď to funguje. Můžeme pokračovat dál 2,5 minuty do konce tohoto soutěžního kola a třetí zadání na téma... Murphyho zákony, láska, vztahy, sex. Pokračujete. Tak A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivan, O jako Lina, S jako Simona, K jako Karel, L jako Luboš, J jako Jana, Z jako Zima, Ž jako župan, T jako Tomáš. Ch jako Chrudoš, M jako Marcela. X jako Xaver. Můžu hádat? Můžete hádat pochopitelně, ale soupeřka musí souhlasit, tak Maruško. A dáme Murphyho zákony, láska, vztahy, sex. Přenechám to soupeřce. Dobře, prosím, můžete. Láska je záležitostí chemie, sex je záležitostí vzniku. Ne, špatně. Ne, to byla chyba. To vidím.
Maruško, můžete pokračovat. F jako František. Fyzika tam byla. To byla fyzika. Láska je záležitostí chemie a tak dál, a tak dál. Akorát chyba, drobná chybička na závěr. No, pěkně se nám to zamíchalo. Ty nuly se nám tady hezky střídají, myslím tím tady na těch bodových kontech. Vy jste zariskovala v prvním kole, vy jste tam měla nulu. Teď to bylo u vás, teď máte vy nulu v posledním třetím soutěžním kole. To znamená, že vám budu nabízet ceny 6650 bodů krásných. Hezky jste bojovala, třetí kolo bylo vaše. No a co vám tedy budu nabízet? Strunová sekačka, ta už je pryč. Tak nám tady zůstává cena, kterou připravil pro českou tajenku výhrostroj.cz, který je také na facebookových stránkách. Voucher v hodnotě 2000 korun z internetového obchodu Americká kosmetika, která nabízí produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. A pak vám ještě nabízím nůž a stojan. Je to kvalitní designový nůž značky Dellinger z pravé damašské ocely, která se vyznačuje dlouhotrvající ostrostí. Jejich čepel tvoří celkem 67 vrstev v oceli. Nůž a stojan. Stojan je magnetický z akátového dřeva. Trefte nějakou tu cenu. Jednička, dvojka, trojka. Máte to lepší. Dvě ku jedné. Jedno nic a dvakrát výhra. Tak zkusím dvojku. Dvojčička. A máte poukaz. Je to radost na závěr. Ten úsměv je kouzelný. Moc vám to přeju a gratuluju. Děkuji. No a jak to dneska dopadlo? Skvělý souboj? Dramatický? Plný zvratů. Doufám, že vy jste se také dobře bavili, že jste si vychutnali každou tu tajenku a každé zápolení, no ale dopadlo to následujícím způsobem. Maruška bojovala, získala 7950 bodů, Zina získala 13700 bodů. Krásné druhé místo. Děkuju. Gratuluji vám. Gratuluji výherce. Ano, děkuji za toto šlechetné gesto. Zde získáváte od nás časopis Sedmička a jeho čtvrtletní předplatné jako cenu útěchy. Děkuji. Užijte si ho, mějte se příjemně a sledujte českou tajenku a zachovejte nám přízeň. Děkuji. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. No a Zino, my si tu premiéru užijeme maximálně. My spolu vyrazíme do směnárny. Jste připravená? Ano. Dobrá, tak pojďte do té směnárny společně s námi. Česká tajenka se dostala do svého finále a já tady mám ještě jednu obálku, která je opatřená tímto logem. V této obálce je 2295 korun, to je výhra, která pochopitelně náleží Marušce, která už tady ve studiu není, ale já ji tímto zdravím a pochopitelně výhru zašlu na účet osobně sám, tak, aby byla spokojená. To se nebojte, pravidla jsou naprosto jasná. Pravidla musí být jasná také v rámci směnárny. Rozumíte jim? Aha. 90 vteřin, 10 soutěžních otázek. Vy jste nahrála 13700 bodů, to znamená jedna z správná odpověď je 1370 korun. Můžeme se do toho pustit? Můžeme. Ať se vám daří, moc vám to přeju. Jdeme na to, začíná směnárna. Má krásné, dlouhé nohy. Jestli nevíte, řekněte dál. Srna! Nevadí. Královské bydlení. Hrad? Je to tak, výborně. A už se vezeme na dobré vlně. Právě vylíhnuté rybky. Potěr. Skvěle. Jednoduchý plavecký styl. Jednoduchý plavecký styl. Radši. Dál. Ouško. Opakuje po vás. Dál. Ozvěna. Nevadí, pojďme. Doprovází silnici. Doprovází silnici. 29 vteřin, šestá otázka. Dál. Škarpa. Pojďme dál. Palivo v kostce. Briketa. Super. Osmá otázka, 19 vteřin. Jedno hrbí velbloud. Dromedár. Otázka s pořadovým číslem 9. Cesta pro vlaky. 6 vteřin. Dál. Kolejiště. Poslední otázka, rychle. Policejní oddělení. Zkuste to ještě říct. Kriminálka. Byla tam. Tak tedy, 4 správné odpovědi. A tady v obálce je vaše výhra a je to 5480 korun. A vy se teď musíte rozhodnout. Buď se znovu uvidíme v tomto studiu,
České tajence, kdy si to vychutnáte přímo naživo in natura. Ovšem to bych z té výhry udělal pouze polovinu, tu byste u mě měla schovanou a tu byste mohla rozmnožit, což by bylo 2740 korun. A nebo se příště neuvidíme, vy si vezmete obálku, kde je vaše dnešní výhra 5480. Zino, jak se rozhodnete? Já to zkusím ještě jednou. A to jsem rád. Gratuluji k vítězství. Moc se na vás těším. Děkuji. Užijte si to. No a já doufám, že se společně setkáme i u televizních obrazovek. Že se budete dívat i na příští Českou tajenku. Mějte se moc dobře a příště se těším na shledanou.